Jej! Tak řekni něco konečně, řekni něco. Co mám říct, no jdu na Grand Canyon už po druhé, tak je to nuda, no. Jako fakt super. Ale teď tady jdeš se mnou. Jako my prostě jako jdeme semka 5 hodin. A jako já zase jenom, no jak super, no Grand Canyon, tak bychom to viděl. Dneska máme úterý, všechny prachy jsme utratili v Vegas, tak jsme se rozhodli, že pojedeme na hovno, která je přesně za mnou, můžete uvidět. Určitě ji všichni znáte z filmu jako Transformers a z čeho ještě? Já si myslím, že z X-Menu. Já vím, že jsem mluvil o Transformers, protože že jo, tam byl Megatron a tak. Mm-hmm. A ještě z něčeho to bylo a už si to nespomínám. Právě se procházím po arizonsko-nevadské hranici. Přesně ta přehrada, tak to je lajna mezi Arizonou a Nevadou. Takže jdu do Nevady, jdu do Arizony, přesně takhle to tady funguje. Doufám, že se nám zlepší počasí, protože tohle není úplně zrovna ideálka. Ale tak v Arizoně zase tak moc neprší, i když v Nevadě taky ne a zrovna nám teďka prší. Ale bylo hezky, tak se to snad ještě probere a nebude nám pršet na Grand Canyonu a bude nějaký hezký západ slunce nebo hezký východ slunce. Ve Vegas jsem se těšil, jak to tam rozjedu, jak zase vyhraju na matech, protože jsem měl štěstí předtím, ale vůbec, nastrkal jsem tam nějakých $15, nic jsem nedostal, pak jsem z $5 jsem vytočil nějakých 32, tak jsem si to pak byl proměnit a pak jsem tam dal ještě desku a tu jsem úplně celou prohrál, takže v podstatě šul nul, nic jsem nezískal, chudák Adis, ten šel poprvé na maty a všechno to prohrál, no. Vůbec nám štěstí nepřálo, nevím, co se stalo. Losí cestou na Grand Canyon. Hej, ulovte, budeme mít večeři. Večeře. Tak to je hustota, to je hustota. To byl roztomilý obličej. Vítejte na Grand Simpson, prej to není Grand Canyon, ale Grand Simpson. Chtěla bych jenom říct, že Kubu vlog se stává pouze z nezajímavých momentů, protože kdykoliv se to začne... Jo, ještě jsem vám chtěl dodat, že Kuba vám sice říkal o Ironmanovi a tady takových pitlovinách, ale důležité je, že před rokem na Hoover Dam byl Jarda Jágr. A to je co? Boží! Je OK, jdeme na Grand Simpson, protože Arizona má být teplá, ale je tady kosa. Kačka očivně bude stavět sněhulákem. Je asi tak 8 hodin večer a už jako není světlo, no, takže fakt super. Jako není hej, musíme na ten Matter Point. No, ale tak no, proč jdeš tam? Tam musíme jít, hej, tam musíme jít, no tam jdem, tam jdem. Počkej, jsem moc mohla. Tak řekni něco konečně, řekni něco. Co mám říct, no jdu na Grand Canyon už po druhé, tak je to nuda, no. Jako fakt super. Ale teď tady jdeš se mnou. Jako my prostě jako jdeme semka 5 hodin. A jako já zase jenom, no jak super, no Grand Canyon, tak bych to viděl. A potom? Fatality! A tak to byl a potom? Hit. Ne, těším se. No, já natáčím ty davy, které jdou proti nám a my jdeme proti davu, my jdeme proti proudu. Ale to pak musíš oznámit. Co mám oznámit? Že jdeme proti davu. Proudu. Ty to říkám, tak že jdeme proti davu, že jdeme proti proudu. Jdeme proti proudu. To už jsem... dostalo smysl. Kamarádi moji zlatí, kam jdeme a kolik je hodin? Tak právě se jdeme podívat na vyhlídku Matter Point Overlook. Je 6 hodin ráno, zároveň je 6 stupňů. A... no uvidíme, co uvidíme, protože... Protože toto! Svítá! Jdeme na grandiozní kanon! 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 Grandiozní kanon! Kanon držíš v ruce. Kanona držím v ruce. A za 10 minut, možná už jenom 9, svítá. No jsme strávili v autě, probudil jsem se tak 150krát, protože byla fakt strašná zima. A drkotal jsem se a všechno, ale myslím, že to stálo za to, protože jste viděli sami večer, že už jako byla tma a teďka je krásný východ slunce, tak si to jdeme naplno užít.
něco málo po šesté a už je tady tu na lidi. A parkoviště je skoro plný. Hej, no tak počkej, tak to jsem nežral, kámo. Tak to je hodně hustý. Krásného Grand Canyonu jsme se přesunuli do In-N-Outu, velice slavného fast foodu, který nám Kačka doporučila. A Kačku to tak moc zaujalo, že si ho fotí na Instagram. To je strašně náročný. Nevím, proč je to slavný, ale asi kvůli tomu, že je to levný, protože tohle stálo 7,30 dohromady všechno, i s pitím celý menu. Po celým dní cestování jsme dorazili do San Diego a spíme v úžasném hotelu, protože tady je bazén, sauna a všechny tyhle superové věci. Takže si teďka dáme chill a pohodičku. Pokoj taky celkem ujde. V ceně ubytka máme i snídaní, no a já vám jdu ukázat, jak to tady vypadá. Večeře chudých? Jo. Hej, viděli jste tu vyřívku tam? No však do ní dám. Jo, sorry, já jsem to nepostřehl. Já teďka dělám room tour, aby všichni viděli, jak je to tady moc pěkný. To si píš, že to všechno zajímá? Ale fakt? Jo, jo. Přesně tak. California Seeds Hotel. Haha, výřivka. Bazén, pohodička. Zní to jako pěkný dva dny strávený v San Diego. Po 10 minutách mám pas. Yes. Jedem do Las Vegas.